víš o tom, že máš blíž ke 30 než k 10? Chod do ryti, chod do ryti. Já jsem říkal ti, kámo, že už jsem tě viděl. Počúvaj, ešte taká otázka. Mám teraz aj novú pesničku svoju vlastnú, ktorú budem vydávať o 15 dní. Môžem ti ju zaspievať, ak chceš, tiež. Hej, prosím, kámo. Why when we can't speak, you get out of my sight. Why all these lines I hadn't to write, baby, it's okay to say it. Well, it's okay to try. Why all these days torn us apart? We need to talk, but I don't know how to start. I don't know how to start. 'Cause baby, won't you drown me inside your arms? Won't you drown me inside your arms again? Ty krásno, kámo. Na co ji budeš vydávat asi s tím? Nice. 15. vydávam na všade vlastne. Bude to aj na Facebooku, na Instagrame, na TikToku, na YouTube. Full house. Aj Spotify. Aj Spotify. Hej. No tak už vím, kámo, už mám novou písničku s playlistem, kámo, veřme. Yes. A ty sa ako máš? Ako žiješ? Hej, jakoby měl jsem celkem špatnou náladu, ale potkal jsem tebe a kámo, fakt si nic začal. Jež, to je super. To je Hej, tak na Instagramu tě bohužel nesleduju, kámo. v pohode. To jsem tě až teďka začal sledovat, to se omlouvám. Hej, víš o tom, že máš blíž ke 30 než k 10? Chod do ryti. Dobre. Hej, ale jakože fakt mega děkuju, že jsme zaspíval. Nie, ja fakt mega ďakujem, že si vypočul. Díky moc. A že si Hej, neskypol. jak říkám, já bych klidně poslouchal ještě dalších 4 hodiny, jestli máš čas. Joj, asi pôjdem už pomaličky, lebo ešte musím trošku potočiť a porobiť videjka, ale díky za interakciu, bolo to super a užívaj ešte Ja taky. večer. Yes. Děkuju moc, Yes. ty taky. Čus, maj sa. Ahoj.